Zdarec lidi, já jsem Michael, vítám vás u 22. epizody ze hry Resident Evil 7 Biohazard. V dnešní epizodě se podíváme dál tímhletím prostředím, kde jsme vlastně v tankeru Annabelle. A teďkon potřebujeme najít Eveline, což je jedna malá holčina tady v této hře. Máme tady samopal přebitej a teďkon se asi budu hodně soustředit. Že je to tady docela na hovno. A já mám docela strach, ty vole. To prdele. Takže musíme co nejrychlejš najít Eveline. A zabili jsme tady dalšího Molded Monster. Nemáme tady ani žádnou baterku vůbec nic, takže je to úplně na hovno. Čekal bych, že tady odsaď někdo vyleze. A máme další munici, super. Já se jenom podívám na časový limit. Jak dlouho budu teda natáčet, asi těch 25 minut to dám. Protože už se blížíme ke konci hry, samotný ještě nás čekají pár lokací. Pičo, vole. Vole, ale tenhle je trošku větší zmetek, vole. Ty pičo. Vole, to byl nějaký větší zmetek tohle. Oh shit, koukejte na to, ty vole. Ale mám dvě herby, takže si můžu kdykoliv dát nějakou. A ještě mám zelený život, což je super. Půjdou otevřít, tyhle dveře nepůjdou. Tyhle dveře teda nepůjdou otevřít, jo, takže já se teďkom budu teda muset vydat směr. A hlavně v té kajutě, jak jsme byli, s tím cápkem, tak to je Alan. To není Ethan, to je Alan. To je někdo, kdo vlastně je uvězněný na téhletý lodi. Oh shit. Remote bomb. No tak to je fakt super, ty vole. By mě zajímalo, co mě tady čeká. Pomrknu to tady, jestli tady nebude něco víc zajímavějšího. Machine gun ammo, super. Tak aspoň, že jsem tady zavítal do týhletý, do tady toho kouta. A našel jsem tady teda další skvělou munici. Musím tady pěkně hezky prohledat všechno kompletně důkladně, tyho, abych nepřišel o žádnou munici, protože tady té munice je fakt dostatek na to, abych ty zmetky všechny tady zabil. A nechtěl bych tady chcípnout jak malá děvka.
Takže máme dalších 62 nábojů. A hlavně to tady potřebuju všechno vyzbírat. Abych té munice fakt měl jako. Dobrý. Takže tady tudyma jsme teda prošli. V podstatě velkým koridorem. Nebo spíš větším koridorem. Teď fakt jako nevím, do jakých dveří se mám nejdřív vydat. Jasně. Remote bomb. Takže tohle je bomba, jo? Alan. Alan. I think she's on the other side of this door. But I volá don't have Alan. A key. Try to melt down the lock. You're on the bottom level, right? Check our luggage. Jasně. Takže něco nám teda pověděl. Hele, chemfluid. Ten se bude 100% hodit, pokud teda... Já nevím, co všechno tady mám. Psychostimulant. Elenetisuje samples. Tady tohle. Nevím. Zatím si to nechám, zatím si ten chem fluid nechám. Protože kdybych náhodou... Ještě mám teda zelený život, když se na to tak kouknu. Mám dvě herby. Ale do samopalu potřebuji prostě munici proti tady těm parchantům, jo. Takže pursue, find the Lugake, Lugic, nebo... Jak tak? A... Tady teda vidím... Další chemfluid, super. Tak chemfluid mám už dvakrát. Ohohoho, co to kurva? Cross-sive? Moment. Hezký! Cross-sive, cross-sive, cross-sive. Tak teď už máme i hořáky. Což je super, nebo já nevím, co to je, tyhle, to není hořák. To je něco jako olejíček, ne? Protože my to potřebujeme promazat. Jasně, že olejíček, promazat, ne, to je kyselina. To je přímo kyselina. Takže super, ono to v podstatě jakoby takhle jako zmrazí ten zámek a pak můžeme nějak projít. A tady se mi to vůbec kurva, ale vůbec nelíbí do prdele. Tak moment, kolik toho máme? Jo, máme tady nějaký okruh, ve kterém asi budou další monstra moldat, ty vole, nevím, co tady kurva bude. Potom ještě jedna místnost a... Když se kouknu na 1F, to je výtah, tak ještě potom tady. Jasně. Jo. Takže se budu muset dostat... Are you mad at me, mommy? No, Evie, I'm not mad. Wait. What did you call me? I don't want to live at the lab anymore. I want a house, and I want you to be my mommy. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me right now. Okay? Where are you, Evie?
do prdele. Jej, tady je. Evie, wait! Máme tady checkpoint. Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Are you okay? Ne! Ne! Kurva do hajzlu! Co tady kurva čekat? Tak pojď ty vole, pojď. Oh shit. Herb, machine gun, ty vole. Tak ještě. Remote bomb. Korosive. Ještě něco dalšího. Hele, chemfluid. No kurva do hajzlu. Tady toho teda je. Ale už nic dalšího asi tady nenajdu. Tak to jsem se teda dostal do této místnosti, do které jsem potřeboval. Super. Takže teď se musíme dostat. Jakýmkoliv způsobem zpátky. Dobrý, je mrtvej. Ježišmarja, do hajzlu. Kurva. Do prdele, vole. Ani munice mi nevystačí. Evelyn, ne? Že do třetího patra potřebuju, že jo? Potřebuju do třetího patra. Kurva drát. Tak tohle bylo fakt intenzivní jak hovado. A co to je, ty vole? Tohle to si ze mě děláš prdel. Tady ještě výtah se mi posral, vole.
Sakra. Alan? Prdele. Alan, where the hell are you? Moment, já si nejdřív budu muset teda tady dát tohleto, abych měl aspoň něco. A já fakt jako nevím, ty vole, já nevím, já mám strach normálně, já mám strach, ty vole, vejít ještě někam dál. Fakt skvělý. Tak pojď, dáme to tam. Super. Takže co tady máme dalšího? Máme tady ještě jeden Korosive. Tyhle, potřebuju se tam dostat. Vole. Wow, tak tohle je intenzivní jak kráva, vole. Další remote bomb. No a teďkom fakt ale nemám, ty vole, žádnou munici další, takže... Dobrý, fakt skvělý, vole. Hele, tady je další chemfluid. Jak jsem to kurva mohl přehlídnout? Aha. Já se fakt omlouvám, že málo mluvím, ty vole, já se musím fakt hodně soustředit, ty vole, u tady toho, protože to je fakt neskutečně intenzivní. Do hajzlu, vole. To si fakt ze mě děláš kozy. Mám poslední 20 munice, ty vole. Co mám jako dělat? Hej! Moldec si neumí sám otevřít dveře, tak co to je? Hlavně, že to má ruce! Tak pojď, vole. Ty vole. Au. Thank you.
Čo? Ten vydrží hodně, vole. Už je mrtvej. Je mrtvej. Dámy a páni, je mrtvej. Oh yeah. Jo, ale... Jak se kurva kudyma dostanu dál? Oh, shit. Takže... To je, že bych tady hodil bombu? Nebo takhle nějak prostě? To asi ne. Aha. Tak já teda odstoupím dál. Já se podívám na časový limit, dámy a páni. Do prdele. Tak co? Bude se něco teda dít? Já jako fakt nevím, jo, ale ty vole. Aby mi vole taky nějaký zbyly, vole. Kolik jich mám? Ještě tři. To si ze mě děláš prdel. A dál se bude dít co? Co si ze mě děláš, prdel, ono to furt žije? Protože já už nemám žádný bomby. A jako docela by mě zajímalo, co se bude dít dál. Dele. Nevím. Jako musel bych se tam jinak dostat, ty vole. Možná, že jsem to měl pustit na tohleto, tu bombu. Fakt nevím. Takže já to tady ukončím teda v tom případě a... Uvidíme se u další části, protože v této části opravdu teď nevím, co mám dělat. Fakt jako ne. A jelikož je tam ta část uzavřená tahle, tak ještě mám jedny dveře na prozkoumání, což jsou tam ty v tamtom rohu. A do těch se nedostanu. Takže pokud se vám tato část líbila, tak rozhodně dejte like. Rozhodně 100% budu rád, podpoříte mě v tom. Rozhodně, pokud nemáte u mě odběr, tak ho rozhodně dejte, jestli nechcete přijít o další zajímavý herní obsah, jako je třeba Resident Evil nebo Crash Bandicoot, následující hra po dohrání Residenta. A sdílejte, komentujte, lajkujte, prostě odebírejte a uvidíme se u další části brzo. Takže se mějte a čau čau. Doufám, že jste si tuhle epizodu užili stejně jako já, protože tahle epizoda byla nejintenzivnější zatím. A mám docela ještě nahnáno, co přijde jako dalšího. Takže se mějte. Čus!